Pokud hledáte levné itemy do Rocket League, tak určitě vyzkoušíte stránku rilo.exchange, kde najdete všechny itemy a kredity za výhodnější cenu. Stránka je spolehlivá, nabízí spoustu platebních metod a je úplně pro každou platformu. Při zadání kódu MARCEK to navíc budete mít ještě levnější. Tak určitě mrkněte do popisku, kde vám nechám jak kód, tak i odkaz. Jako původně jsem chtěl natočit úplně jiný video, ale teďka jsem si všiml, že tady máme turnájek 3v3, solíčko jsem to dlouho neskoušel, takže bych se to mohl zkusit. Jdeme na to. U 3v3 se vždycky nejvíc naseru, takže to bude paráda. Jo, už se těším, no. To bude strašný, já jsem tak vošt, že to ani hezky nebude. Zkusím jít do toho maximum, životní, rozumíš? A třeba se zadaří. Každopádně tohle popisku máš moje sociální sítě, hoď tam followovat, nic neunikne. No a samozřejmě odběr, pokud tady ještě nemáš, aby ti neuniklo žádný Rocket League video. A mě takhle hlavně podpoříš v tvorbě. Tak, díky moc. A jdeme na to. Tak, koho mám v týmu? Mox a Snors. Snors vypadá, že to hrává. Má větší MMA než já, takže asi hraje. Let's go, jedem pro výhru. Pojďme. Na kick-off? Není problém. Tak, v pohodě, beru ten midovej. Teammatei, dopředu. Poseru. Teammate, to myslím, já to vemu. Jenom softáč, bumpuju to za ním. V pohodě, tady to zkusím taky bumpnout, nevadí, dobrý to do rohu, vezmu druhý boost. Je to někdo za mnou? No. Proto, tak to tě nechám. Ježišmarja, kámo, Moxy. Tolik příprav. Jis, já jsem si myslel, že mi to nechává, dobrý. Jo, oni jsou spolu v týmu, tomu rozumím. Takže očekávám, že když něco vyseru, tak mě oba dva vyflamej. Klasicky. Teammatei. Tento, nice. Jsme úplně pozadu. Let's go. Bylo to takový hodně divný, ale gol z toho je, jo, to je hlavní, jo, já jsem... Takhle trošku čekáš, že si to zatrnu spíš být, a tady ten double commit, úžasný, no, všichni ve vzduchu, ty vole, takový triple commit trošičku. Tak pojď to vezmu. To asi bude mít, si bumpu, on nemá to, okej. Okay. Tak nic, myslím, že se bude pojede týpek. Půjdu za něj. To je těžký, mu to ujebal. No, to je fakt jako gól, jakože už si to navzájem ujebou, tak daj forfej týpek. Ujebu ho. Tak, tohle bylo trochu uspěchané ode mě. Zapnu ho. Budu pedy. Půjdu mu pomoct. Já mu jsem to sorry. Tyba, kde je ty pěk, já jsem si tam pojel von. Já jsem úplně debilně jako tady. Nečekal jsem, že ty pěk vysne. No, tak to je fakt skvělý gol tohle. Tyhle goly jsou fakt paráda jako. To bude mít. Tohle bylo úžasný. Ježiš, sorry. Vošt Marcinho už se ukazuje na scéně. To musím napravit, let's go. Dávej. On to fakt dal, já jsem si dělal prdel. Když to je hra, ty vole, to padají fakt góly jak na Diamondu, ty vole, tady. Ty vole, já jsem dal demo. Bump. To je GG, no, ty vole. A tady s tím je... bych to vůbec nemohl vystřelit pořádně. Já jsem pořádně vyhnul, on to tohle skvělý. Nikdy tam nikdo není, pohoda. Pojď. Repass. Škoda. Nechám. To je hrozná střela. Čekala, chtěl jsem na dělovku, vole, ale... Víš, tam mít. To tak prošlo nějak. Ježiš, já jsem vošt. Haha, to strašný střely. V mým podání. Jako to se neprohrám, ne? Máš od backboardu, ne? Nebudu to brát.
Počkám si přesně na tenhle balón, který je mysnu. My jsme to všichni, dobrý. Bylo plánované všechno, nebojte. Ty vám mi to savene. Dobrý to gol, easy ne? Oh, easy! Klep do chatu. Mě napsali GG, to jsou chábři ty vole, GG, no jo. Hele, Mox je zrovna z Dánska, tam jsem teďka byl, to je chábros, no jo. Jdeme do druhého kola, let's go, nice. Můj tým je ready, co vy hoši, co vy? To je my waiting room simulator toto. No nic. Hele, za TikTok ty vole. Oh, jdeme na to. 2v3? Není problém. Bank. To byl dobrý team play. Tady s tímhle týmečkem by se dalo něco vymyslet. Už je tady třetí. No my jsme nestihli dát gól a už je tady třetí. Oh my god. To je škoda. No. Ježiš. Nice shot. Tak, beat, bump. Škoda. Je to bumpnu. Máš open? Máš touch? Oh, ale co chybilo? To asi nic, kamo. Tohle se mi líbí moc. Ty vole, škoda. Já jsem to úplně na hovno. Hoši, pojď vám, pojď in! Proč to nebylo jít in? Ježišmarja, to bylo clean as fuck, chat. Tak nic no. Nevadí. Ale. To je gol, jo. Nenáš dostaneš, takže. Na to trošku se nám přání, no, ty, ale tak trošku jsem jim věřil, no. Bank? Nevadí. Na midu. Krása. To mám nula. Věřím jim trošku, teď. Je to před? Dám to. Uzku! Nice. Tam možná vypnutý. Tam mám teď možná party chat mám vypnutý, že jo. To možná ono. Co jsem se tam zjevil? Tohle není moc pěkný. Ale to GG. Každá máme výnos, let's go, kámo, tam ta incinčota. To je taková škoda, že to nevyšlo. Nějaká škoda. Tak jo, tohle 3 není problém, let's go. Jdeme na to zvládnem. To bude teprve výzva, no. Dáváš, oh můj bože, škoda. Já jsem se nebojil, jestli tam bude, no. Nice. Jo, tohle nebezpečné. A to měl bych v pohodě? Nice. Nice, tak já musím mega tryhard teďka, protože... Jako 2v3. Není zrovna prdel. Nice. Takže tady, nice. Krása, stihli jsme to, jak šéfové. True boost. Nice. No pojďme. Vít, no jo, no jo. Zvládli jsme to krásně. Tyba, to je... Ah, bože, to je in. Fakt daleko takový angle, jo.
Ty vole, nechápu, no. Dobrý, haluzáček, tomu to vyšlo. Ty vole. Já jsem normálně hrál líp 2v3, ty vole. Pojď, bump. No, no. Ty vole, zase po mě posral, ne? Týpek to... To... Aha. Děláš. Dobrý, no. To musíš mít. Tak tohle je úžasný. Tam mám ten boost. Tohle je hrozný. On to dal přesně mezi nás, jo. Já si myslím, že bude pásovat třeba. To není go... Už jsem to říkal, ty vole. No tak já jsem dead s killem, no ten nejhorší. Máš to? Ježišmarja, hoši, trfujte balónek. Šanci dát, moc těžký úhel. Dopazím nějaký bude follow up. No tak. No tak, to musí být gól už. Další. Musíme popofnout. Ne, to mělo být double, já jsem dala strašně soft touchem, protože jsem se bál, že dám moc a nebudu to stíhat. Nice shot. To už má týpek zas. No pojďme. Pojďme, kde jste? Ježišmarja, oni to promáchli. Ne. Ne, v prdeli GG znovu. Ježišmarja. Ach, jaj, no tak tohle bylo hoši velká škoda teda. Nevadí, no, byly tam šance, byly tam střely, bohužel goly tam nepadaly, no. Nedá se si vidět každopádně, na slow run není to nic špatného, na slow run to šlo. Na slow run to už, no, co myslíte? No nic, napište mi váš nejlepší výsledek, když jste hráli solo takovýhle turnájek. Věřím, že jste spousta z určitě něco vyhráli. A pokud jo, určitě napište do komentářů, mrknu na to. No a tohle v popisku máte moje sociální sítě. Tohle už bude pro tohle video všechno, díky, že jste koukali a my se díváme se příště tak u dalšího videa. Čus!